Ahoj, tak když jsem to zkoušel, bylo to moc dlouhý, takže to přeletíme. Představování bylo včera. Kdo to nebyl, ahoj, já jsem Vláďa Vedaný a dneska budu mít přednášku o Micronautu. Jinak dělám Agora Plus, dělám tam hodně věci kolem testování, plus se dostanu k nějakým věcím víc výzkumným, třeba jako ten Micronaut. Takže když jsem to tady nějak vyplňoval do toho formuláře, o čem to bude, tak jsem si říkal, jo, Micronaut, menší už to nebude. To znamená, jo, Micro, asi o čem to bude, nějaký nový framework na microservisy. A když jsem se tam chystal, tak si říkám, jo, tak o čem to asi bude, no, tak co vám ukážu, tak už jste asi všechno už někde viděli. Takže já bych vás možná poprosil, klidně jako na mě křičte, až něco tam uvidíte, nějaký ukázku, tak na mě křičte, odkud jste to viděli, jo. Aby jsme zjistili, že jako úplně nic nového to není. To znamená, že začneme, jak se začne nějaký mikrolinearní projekt, tak ono to má svoje CLI-ko. Použije se na to ten SD kámen, ten nejlepší kámen pod sluncem a můžeš si s tím nainstalovat ten Micronaut, nebo to nějak stáhneš, ale je to takový složitější, protože pokud máte nějaký bashový prostředí, tak se dá takhle nainstalovat, uděláš tam apku a vytvoříš bínu nebo nějaký job. Takže tohle je třeba to, co já nevím, umí to Grailsy, já nevím, nějaký jiný framework, co to umí. Asi jich taky najdem víc. Takže nic mýho pod sluncem. Takže ten největší základ takovýhle frameworku je nějaký DI container. To znamená, já nevím, tak na co se podíváme, co tady máme. Máme tady singleton, ten je, tady to je dokonce vidět, jo, to je prostě CDI. Může se třeba použít named, může se použít nějaký property, které se víceméně stejně evaluují jako ve Springu, dokonce i ze Spring config JSON. Není to jakoby zpětně kompatibilní, protože to nemá se Springem nic společného, to tak jako mimochodem kompatibilní se Springem, kdybyste jen prostě hnedka přišli na tohle, tak to funguje. A to znamená úplně normální bína s nějakou tou anotací a jo, nějaký injection tam je. To samé zase, když se podíváte, tady je třeba ten job jenom pro ukázku, tak zase úplně nic nového pod sluncem, scheduled, kdo používá Spring Boot nebo něco takového, tak asi jako zase řekne, hele, to není vůbec nic novýho, to už používáme roky. A takže otázka je vlastně, k čemu to potřebujeme. K čemu tady byl vlastně asi nějaký úplně nový framework, který se budete učit, budete zkoušet, pak zjistíte zase za 2 roky, jako že to je k ničemu, vyhodíte to. No, tak co dělá jinak, tak je to, že on nepoužívá v podstatě skoro žádnou reflexi. A když jako uděláte třeba tu conference servisu, tak on jako tam vygeneruje třeba minimálně další 3 klasy, kde si všechno to uloží během té kompilace. A už vlastně nepoužívá žádnou reflexi, nemusí jako Spring tam všechno nacpat do paměti, nemusí si to všechno jako procházet při tom začátku. Takže jsem si říkal, když jsem to úplně slyšel, tak se říkám, je to úplně geniální, to je snad úplně něco novýho, no tak taky to není nic novýho. Tohle už používá Degritu. Ne možná takhle, ale taky umí jako compile time dependency injection, že to všechno udělané při compile time, jako nemusí už být nic zbyt v té paměti. No tak jako čím se trochu liší je tím, že vlastně má přesně tady to compile time, tak oproti Springu, když jsou tady úplně, to je obsaný z nějakého slajdu, co používal vlastně na úplně tu první prezentaci, když to ukázali, to znamená, jo, že je to mnohem méně paměti, mnohem líp to startuje, je to menší. K čemu to je, tak zejména tím, že vlastně, když používáte nějaký cloud, tak za to platíte. Většinou hlavně javovské aplikace platí za paměť, protože ten procesor nevyužijou, ale potřebují víc paměti, že se tam nevecpou, tak je to, docela se to hodí podle mě. A jo, jenže tak teďka je to takový strašně trendy, já nevím, začít všechno dělat micro, já teda nevím, kdo se podíval už na ten Oracle, já jsem ještě neměl čas, Helidon, se mám pocit, se to jmenuje, jestli to někdo zkoušel, takže asi to bude se snažit dělat úplně to samý. Tady Oliver Gierke třeba trochu se bojuje zpátky, jakože co to je úplná blbost, jakože vám prostě ten Spring jako začíná strašně dlouho, jen kvůli tomu, že jste blbý, že se tam prostě udělá něco špatně, nějaký ty inicializaci. Jo, anebo další jako ta výmluva je, jo, jak to je strašně hezký, jako když uděláš ten hello world, tak jako ti to každý hello world ti bude startovat úplně krásně, jo. Ale uděláš prostě nějakou tady tu aplikaci o 1000 komponentech, tak ti to prostě jako bude startovat těch 40 vteřin, jako ti to běží startovat ten Spring Boot nebo minutu. Jo, no jenže to asi úplně, tam jde o to na ty microservisy, jo. To znamená, tady jsem to rovnou vzal od toho Martina Fowlera. Takže to prostě má být malý, jo. Jako ta, jestli to má 1000 komponent, tak jako už to není asi úplně microservisa.
A oni prostě řekli si prostě, že to tady nějak jako na tom trhu chybí těch frameworků, že prostě aby bylo fakt něco, co je optimalizovaný fakt na ty malé věci, aby to tam běželo v tom dobře. No a když teďka ještě jako se snažili tak trochu podvádět, aby ještě to bylo lepší, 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 on tak si jako vyzkoušeli, jestli to bude běžet na Graalu. Tím, že vlastně tam nevyužívají, no, využívají minimum reflexe, tak tím pádem to můžeš skompilovat jakoby na Graal VM. A pak už je ten čas úplně trošku jiný, jo. Pak už to jako startuje 22 milisekund. Jako fakt jen. A běží to. Když tak tam je link, kde to zjistíte o tom víc. Jo, tak to by bylo tohle. Teďka zase, jo. Zase jsme úplně stejně... Jako co to vypadá, no jako tak ten Spring Boot, Spring MVC, jako to už všechno tady bylo, jo, tak ono je to hezký, no tak prostě máš tady nějaký kontroler, máš tady nějaký get, můžeš tam dát nějaký parametry, tady si ho tam nacpeš, jo. Java validace, můžeš nacpat nějaký body, něco to consumes, jo, to jako není, nic nového pod sluncem, jako to už tady všechno bylo, tak jako čemu ten nový framework jinak by byl. No on to teda jakoby tím, že teďka všechno je strašně trendy, tak všechno teďka strašně musí být aktivní, tak v podstatě bez nějaký práce tak je úplně jedno, co mu vrátíš. Jestli vrátíš prostě tu hodnotu, nebo jestli mu vrátíš něco. Opravdě já teda úplně do těch reaktivních věcí nevidím, a on to používá asi snad všechny tweety nejhlavnější, to znamená Project Reactor, používá to Reactive Streams nebo Arch Java, tady to není podle mě jedno z toho, to je asi. Takže jako můžeš dělat to více reaktivně programovat ty svý kontrolery. Jo, a tím, že se jako tak hodně věří, jako že fakt jako dejme tomu do té sekundy ti to nastartuje, tak jako na rozdíl k tomu, aby si měl speciální nějaký, nevím, prostě mokovací knihovny a podobně na integrační testy, tak prostě jenom nastartuješ ten server, ten ti do té jedné vteřiny nastartuje plus minus, a pak prostě jedeš ty testy přímo proti tomu serveru. Nemusíš jako dělat nic speciálně k tomu. No a tady jsem si jen trochu přesal polívčičku, nebo to můžu udělat takhle. To je aspoň jediný z toho slajdu, co je původně ode mě, to je nějaký framework na testování. Můžeme se o tom pobavit potom. Využívá to hodně Lukášu v JUnit, JSON Unit. Teď já tady nevidím nikde. Tam seš, no. Fakt díky za něj. Tak to. Každopádně dobře, konec reklamy, takže HTTP client. Tak jo, tak jako zase, jak říkám, prostě fakt nic nového pod sluncem, jako všechno tady bylo, tak jako uděláš si nějaký interface, co to může používat, ten víceméně můžeš sdílet i s tím kontrolerem a uděláš si interface pro klienta. Honzo, řešili jsme taky, jak tu AOP podobný, tamhle seš, AOP podobný věci, jak to dělá třeba data services, tak to je úplně to samý. Prostě uděláš interface a on to za tebe implementuje znova. Můžeš si napsat svůj vlastní advice a jak chceš. Jo, a samozřejmě tohle nejde použít jenom nějaký tvojí aplikace, tím, že Micronaut, to jsem nezmínil, můžeš to psát v Javě, můžeš to psát v Gru, můžeš to psát v Kotlinu taky. A tenhle klient klidně můžeš použít na Androidu, protože používá jenom ten subset té Java 8, co vlastně je podporovaný Androidem. Takže můžeš tu knihu rovnou použít i toho klienta použít na Androidu. Jo, a tady vlastně už se pomalinku dostáváme k tomu, co oni jako nejvíc propagujou. To znamená, oni si říkají, že jsou natively cloud native, to se dá nějak do češtiny přeložit jako nativně cloudově nativní. A to... Takže můžete... Takový ty klasicky prostě podpor pro AWSku, nějaký ten Google Cloud, Eureku. Je to konzul nebo to není konzul? Je to konzul asi, že jo? Takže prostě konzul tam je prostě netka na začátku, to znamená, ty tady nemusí říct, že to je lomeno PEC, je to klient pro servisu, to se jmenuje PEC, a on si to dokáže v tom konzulu najít klidně. Jo, to znamená, když se pak podíváte, jak vypadá takový ten klasický PEC store, můžete si to pak někde najít, já jsem zapomněl dát link, tak prostě tohle je PEC store v Micronautu, kde vlastně tohle jsou všechno Micronauti apky, každá se užívá, tady někde to má toho konzula, má to prostě integrace na takový ten standard, co by člověk čekal. Na co to využívám já teda, popravdě, jsou funkce. A musím říct, že tohle jsem nenašel žádnou alternativu. Když jsme si začali hrát s AWS funkcema, tak jsem hledal nějaký dependency injection, v podstatě nic tam nefunguje.
A tak tady to je jakoby jednoduchá funkce návesku, vám se to je, když uděláte projekt, tak to můžete jenom nahrát, deploynout. A už to funguje. A samozřejmě k tomu můžete udělat toho klienta. Jo, AWS Lambda, no. Tohle takhle v podstatě, když už to máš, když uděláš, vygeneruješ takhle ten projekt. Já jsem si doptal, jestli funkce to jmenuje Lambda. Jo, Lambda funkce, promiň, Lambda funkce, přesně tak. A tady je vlastně funkční klient k tomu nějaký. Zase můžeš si to testovat nebo běžet lokálně na web serveru tu funkci. Jenom to deploynout. Jo. Já to řeknu, povím, potom ti to povím, ať to není na videu, ať to nekazí ten dojem. Oni to možná zlepší, ale tak ať to není nahraný. Dobře, tady teďka v podstatě jenom ta hlavní důvod, jak jsem se k tomu dostal, tím, že vlastně já vyvíjím už dlouho v Groovy a v Grails. Takže stojí, vidím, pro mě. Už jsou jenom dva, slibuju, myslím. Tak jak říkám, za prvé, nic nového pod sluncem, to znamená, v podstatě tam není žádný learning curve, všechno už někde existuje, možná jste to už použil předtím. Stojí za tom ten tým z Grails, který jsou víceméně full time, nějakých, já nevím, 13 jsem to počítal, 17 vývojářů na tom dělá. Mají zaběhlý business model, to znamená, není to nějaký, co by dělali doma na koleně, až to jakoby zjistí za dva roky, že vlastně nevědí, jak to uživit. A nenašel jsem konkurenci pro Lambdu, čeho se bojím, že možná Spring ve verzi 7 nebo 8 přijde taky jakoby s tou kompiletem kompilací a bude to už jako zase schopný dělat úplně to samý. Děkuju a od dvou je tam workshop v Salonku, kdo by se to chtěl šahat. Tak, konec.